Dobrý večer. Dnes jsme tu měli tlakovou výši a proto na některých místech bylo jasno nebo polojasno. Mraku během odpoledne, ale od západu přibývalo, tak jak se k nám přibližovala teplá fronta. Ta přes Česko bude přecházet dál směrem na východ. Musíme počítat s tím, že za ní se už během noci dál bude oblačnost rozpouštět. Pár barevných západů slunce, poslední dva obrázky jsou z jednoho místa, tedy z Lysé hory. Jednou pohled na západ a podruhé tenhle pohled směrem na východ. Teploty dnes dostávaly se k 10 stupňům Celsia na těch nejteplejších místech, jsou tedy pořád hodně nad průměrem, zhruba o 5-6 stupňů Celsia vyšší, než by odpovídalo kalendáři. No a teď k té povodňové situaci. Pořád ještě zhruba na 65 místech platí některý ze stupňů povodňové aktivity. Nejdéle se na třetím stupni udrží Labe na svém dolním toku. A tedy v Ústí nad Labem a taky v Děčíně. Tam by mělo kulminovat až během soboty na výšce kolem 620 cm. Alespoň takové jsou teď odhady hydrologických modelů. No a pojďme teď konkrétně na to, jaké platí výstrahy. Do půlnoci na čtvrtek by se třetí stupně povodňové aktivity měly držet hlavně v oblastech, které jsou v téhle mapě naznačeny tou červenou barvou. Během noci ale už pršet nebude. V podstatě čekáme zmenšenou oblačnost, případně mlhy a nízkou oblačnost. Znamená to, že to, co se bude dít na obloze, už žádným zásadním způsobem nebude ovlivňovat situaci na řekách. No a teploty, ty jsou hodně rozdílné, myslím hraní minimální. Tam, kde bude foukat vítr, třeba ve Slezsku, budou minima mezi 5 a 1 stupněm Celsia. A tam, kde se vítr utiší a nebude foukat, půjdou minima až k 3 pod nulou. Mlhy, které se budou vyskytovat hlavně na Moravě a také ve východních Čechách, můžou být při teplotách pod bodem mrazu i mrznoucí. No a jak bude voda z řek dál odtékat, bude ubývat míst, kde budou platit stupně povodňové aktivity. Taková podoba výstrahy platí pro zítřejší den až do půlnoci na pátek. Vidíte, že těch lokalit, kde jsou tedy stupně povodňové aktivity, postupně ubývá. No a k předpovědi jako takové, jak by to mělo vypadat zítra přes den, teploty, ty se v Čechách a také ve Slezsku mohou dostávat až ke 12 stupňům Celsia. Přes den ale bude přibývat oblačnosti v souvislosti se zvlněnou studenou frontou, na které potom hlavně na severu čekáme místy i déšť, a to i na horách. No a zároveň nejvyšší odpolední teploty mezi 4 a 8 stupni Celsia, a to protože někde se udrží mlhy nebo nízká oblačnost delší dobu. A tam, kde tedy nebudou, předpokládáme, že je to v Čechách a taky na Moravě a ve Slezsku, se právě odpolední teploty mohou dostat i nad zmiňovaných 10 stupňů. Vítr, ten bude foukat čerstvý právě ve Slezsku, tam může mít i nárazy během noci a zítřejšího dne kolem 55 km v hodině, jinak třeba na západě Čech, na jihu Moravě bude foukat vítr jen proměnlivý. Slunce vychází v 7:58 a zapadá 5 minut po 16. hodině na 50. rovnovišce a 15. poledníku. No a jak to bude s počasím do konce roku? Spíš už nás čeká zvětšená oblačnost. Sobotu by měla přecházet fronta výraznější, pak zřejmě na Silvestra ochlazení na Nový rok sice po ní přijde, ale nebude tak citelné.